potom asi zhruba k vedení. Takže tady vidíme krásně mláďata, mají tady těla tak opravdu spoustu. Vidíš? Mám ten zápach holky. Jinak rohy mají mohlé, dlouhé, těžké nejsou, protože jsou duté. Délka rohu může být až 110 cm, rozpětí potom činí ten líze mu morde, pěs mu morde lízo. Kurde, jonky z něj. Jinak domorodci si toho tiskutu nesmírně váží, chovají je především na maso a na majko, i když tento skot má pro ně určitě.